Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak vlastně funguje cycle čestek. První věc, co byste měli vědět, je, že žádné čestky nepadají v náhodném pořadí. Už od začátku hry je tu koloběh 240 čestek, ve kterém dostanete 180 silver, 52 gold, 4 giant a 4 magical čestky. Po bližším zkoumání jsem dokonce zjistil, že i tento koloběh je tvořen z několika menších, protože i gold čestky padají v určitém intervalu, který ale není 100% pravidelný. Abych vám to vysvětlil. Pokud si odmyslíme prvních 6 dřevěných čestek, první gold čestka vám padne jako 4. bedna v historii. Další pak na pozici 7, pak 15, pak 19, pak 24, pak 26, pak 31, pak 36, pak 39 a nakonec 44. Těmito prvními 10 gold čestkami končí jejich cycle a opět se resetuje. Další gold čestky tedy padnou na pozicích 47, 55, 59, 64, 66, 71, 76, 79 a nakonec 87. Tím končí druhý cycle gold čestek. Teď, když jsme si to tak hezky vyjmenovali, tak vám na tom můžu dokázat určitou, i když ne 100% pravidelnost. Když se podíváme na rozdíly mezi čísly, neboli intervaly mezi tím, co padnou gold chesty, uvidíme, že u prvního cyklu to je 3, 8, 4, 5, 2, 5, 5, 3, 5. No a u druhého cyklu to je 3, 8, 4, 5, 2, 5, 5, 3, 8. Vidíte, je to naprosto stejné až na poslední číslo, což podle mě rozhodně není náhoda a je to důkaz jakési pravidelnosti. Pokud se podíváme na další cykly, tak uvidíme, že pravidelnost se postupně ztrácí a myslím si, že je to tím, že něco narušuje. Jedna z teorií, co mám, je, že celý koloběh gold čestek je narušený právě koloběhem magical a giant čestek. Každopádně je jisté, že koloběh všech 4 čestek se resetuje po 240 bednách. Pokud si vyjmenujeme, kdy padají gold čestky až do čísla 295 a napíšeme k tomu rozdíly čísel neboli intervaly, mezi kterými gold čestky padají, uvidíme, že u čísla 244 se vše začne opakovat. Začali jsme gold čestkou na pozici 4 a pokud se to na čísla 244 vše resetuje, znamená to, že koloběh beden se opravdu střídá po 240. Jako důkaz se můžeme podívat na rozdíly mezi čísly a uvidíme, že po čísle 244 je cycle gold čestek úplně stejný jako po čísle 4. Tak jo, to by byl složitý cycle gold čestek, který v podstatě není 100% potvrzený, ale přišlo mi jako dobrý nápad vám ho tu vysvětlit, když jsem už něco takového objevil. Každopádně zpátky k magical a giant čestě. Jak už jsem jednou řekl, padnou vám 4 za každý cycle. Magical chest vám padne na pozicích 12, 84, 132 a nakonec na 204. A giant chest vám padne na pozicích 52, 159, 191 a 231. Úplně jinak fungující cycle má Super Magical Chest. Ta vám může padnout jen jedenkrát za 500 čestek. A to úplně kdykoliv ve vašem koloběhu. Tím, že vám padne, vám nahradí jakoukoliv chestu. Silver, gold, ale klidně kvůli ní můžete přijít i o Magical Chest. Legendary a Epic Chest fungují dokonce ještě jinak. Aby vám vůbec nějaká mohla padnout, potřebujete nejdříve dosáhnout 2000 trofejí. Potom co jich dosáhnete, odstartuje se koloběh po 480 čestkách, ve kterém stejně jako u Super Magical můžete dostat Legendary a Epic Chest úplně kdykoliv. A pokud vám padne, nahradí vám jakoukoliv čestku z normálního cyklu. Pozor, pokud ale budete mít 3800 trofejí, neboli dosáhnete Legendary arény, cycle obou čestek se dvakrát zrychlí. Tím pádem budete mít garantovanou Legendary a Epic Chest každých 240 beden. Nesmíte ale z Legendary arény spadnout, jinak se vám cycle opět prodlouží na 480. Tak to by bylo všech čestkám, které vám můžou padnout z bitev. A já vím, na co se chcete zeptat. Jak je to s koloběhem čestek v questech? No s tím je to trošku složitější. Když questy byly přidány do Clash Royale, byly všichni zařazeni do jednoho z 10 možných cyclů čestek. Tento cycle obsahoval celkově 12 čestek a z toho 5 gold, 2 giant, 2 magical, 1 legendary, 1 epic a super magical čestku. Tady na obrázku můžete vidět všech 10 cyclů, ale ve kterém jste vy, to si musíte určit sami tím, že budete pozorovat, jaké čestky vám padají. Po updateu, ve kterém byly přidány nové čestky, se dvě z nich zařadily do tohoto cyclu. Lightning a Legendary King's Chest. Nikdo ale neví jak a kam. Každopádně víme, že jsou v každém koloběhu jen jednou a tím pádem má každý cycle teď 14 čestek. Tak jo, to by bylo všechno ohledně koloběhu čestek a já doufám, že jste se dozvěděli aspoň něco nového. Informace do tohoto videa jsem čerpal z několika stránek a také z videí od Orangeus. To ale neznamená, že vše z toho, co jsem dnes řekl, musí být na 100% pravdivé, ale z většiny by určitě mělo. Každopádně, pokud se vám video líbilo a chtěli byste takovýhle podobný v budoucnosti, určitě hoďte dolů like, pokud jste nový na kanále, můžete dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čus.